Ráda bych vás pozvala do kurzu Klimaready. Sucho, povodně, extrémní počasí a stoupající teplota se stanou nedílnou součástí našich životů a ovlivní pochopitelně mimo jiné také provoz firem napříč nejrůznějšími odvětvími. Průzkumy ukazují, že společnost jako celek ani firmy na tyto změny nejsou připraveny. Náš kurz má ambici to změnit. Kurz Klimaready jsme vytvořili, aby firmám pomohl lépe pochopit, jaký dopad mohou mít klimatické změny na jejich podnikání. Společně s experty a zástupci firem, které již procházejí procesem hledání nejlepších možných řešení, vám ukážeme, jak se na očekávané změny připravit. Představíme praktické nástroje, které vám umožní zavádět preventivní opatření k minimalizaci rizik a posílení odolnosti firmy. Připravenost na klimatickou změnu je zásadní aspekt dlouhodobé konkurenceschopnosti firem. Kurz je prvním krokem k vytvoření funkční biznisové strategie, která vaší firmě zajistí odolnost vůči klimaticky nejisté budoucnosti. Buďte Klimaready!